jmenuji se Zuzana a dnes vám představím nejlepší dámské cyklistické oblečení pro rok 2017. Na sobě mám dámský dress code RC Pro. Materiál má výborné funkční vlastnosti, dobře odvádí vlhkost a rychle schne. Na zádech jsou tři volně přístupné kapsy a jedna nepromokavá kapsička na zip. Lepší viditelnost zajišťují reflexní prvky, pohodlí potom příjemné lemy na rukávech, které jsou široké a nekloužou. Spodní lem je vybaven protiskluzovým páskem, který drží dres na svém místě a zabraňuje jeho vyhrnování. Šortky jsou ve stejném designu a ze stejného materiálu. Jsou vybaveny šňůrkou na stažení v pase, reflexními prvky pro lepší viditelnost. Široké protiskluzové manžety jsou příjemné na tělo a nestahují. Cyklistická vložka je vyrobena z funkčního materiálu, který je antibakteriální a odvádí vlhkost. Tato vložka je přizpůsobena ženským proporcím tak, aby zajišťovala maximální pohodlí na středně dlouhé a dlouhé tratě.